Chci jít do Liberce, kámo. já musím, musíme udělat i stream, já, Vojta, šopolik, Adel Honza na Fignerce. Myslím si, že tady z toho by byl jako pík Twitch scény, no cap. V noci, samozřejmě, v noci. Jako by Adam přijel do Liberce a hnedka se vylezl z autobusu, na něj vylezli dva, no dva a chtěli po něm volet cigarety, nebo zapalovat, nebo co to po něm chtěli, takže jako tady to je